Tudíž se teďka společně podíváme na změny, které proběhly. Ten peč by měl být velmi jemný, velmi malý, neměl by být nějak moc složitý z toho, co jsem tak nějak zaregistroval, tak tam bude pár zásadních změn, ale něco by mělo nějak kompletně narušit chod našeho League of Legends. Spíše jsou to jenom balanční změny, a potom nějaký jako trochu větší změny pro supporty, a který ale v základu si myslím, že vlastně jenom budou posílat hru tam, kam si rád přál od začátku, aby, aby hra směřovala. Galio má rework. Galio nemá rework. Ale Galio nemá rework, to si plateš. Rework je, když vezmeš čempiona a předěláš mu spely. Galio má furt stejný spely, akorát tam bude mít jiný způsob. Kde bude tam mít změny v těch spelech, ale Nastup, ty spele jako takový nejmo. jsou stejný, že jo. Nerfina, na Gragase, Karmusenu, Smoldra, volebé rabafina Chogata, Dianu, ornašená, Saona, Trindamera, Upravy pro Galea Keina Rek'Sai. Změny na spoustu itemů, zejména na zajímavý support itemy a dorany, ty jsou důležitý. A pak nějaký skiny. Idu, pojďme na to, přáteli. Informace ohledně podpory DirectX, asi nepotřeba, se přečtete sami. Úpravy odnoceného režimu LP po zestupu se změnily ze 75 na 50, takže teďka já dropnout, Aztra, je ještě větší zábava než předtím. Takže tady je Briar. A tady jsou ty její změny, které by teda neměly nějak zásadně ovlivňovat to, čím Briar je, ale asi by ji měly trochu srovnat. Totemová patrola. Pomocí Q lze nyní skákat na totemy, takže nevím, jestli to jde i zeď, ale protože nevím, jaký to má range. A to, že můžeš skákat na Vardy je docela divný teda, ale budíš. Krvavé běsnění, neboli 2TVčko, má menší a... Menší bonus k rychlosti útoku a to za začátku jenom o 1%, ale postupně to vyleze na 5%. Pořád ale poměrně malá změna, která by asi neměla mít zásadní vliv na její rate. Lahodný útok neboli W, léčení dle způsobeného poškození zase sníženo o víceméně 5% a jistá smrt neboli RKO. Tak tady jdeme s base damagem dolů. A to hlavně na 16, tam je to poznat. I na 11 to poznáš. A hledle game nikoliv. A bonus damage zůstává stejný. Malý balanční změny, ale vzhledem k tomu, že může skákat na vardy. A evidentně jde skákat i přes zdi. Teda jak píšete, tak to znamená, že je spíš bafla Víc než cokoliv, podle mě. Za mě tohle není nerv, když tady má tohle. Protože z některých bezvýchodných situací se si dostaneš pomocí Vardy, no akorát teď nehraješ Sweeper. Ale jako, proč ne, to cool. Tak, Chogin. Divoký výstřik. neboli dvojitý TVčko. Z 13 až 9 vteřin na 11 až 9. To znamená, i když to nemaxuješ, menší cooldown za začátku po vymaxování je stejný. Vorpálové bodáky, nebo léčko. 22 až 70 plus nějaký ten scaling na 22 až 82. Scaling zůstává stejný. Takže základní damage na Ečku, vodost větší. Čau, eutanáze Tady je Dianic. Závislost rychlosti útoků. Ještě trochu s hudbu, ať to nemusím přeřvávat. Závislost rychlosti útoků s výšen, Zvyšování rychlosti útoků snížen. Pasivní schopnost měsíční čepel. Ahoj děkuji moc. Moc krát díky za suba pro Dvorsna. z rychlosti útoků je taky menší. Po změnách, lineární zvyšování, místo zvyšování za každý tři úrovně a posílený bonus k rychlosti útoku, trojnásobný po dobu tří vteřin, trojnásobný po dobu pěti vteřin. Zdá se mi to, nebo to chtějí zase vrátit do lesa tohle čempa. Hm? Tak a tady je ten galeo. Výrazné úpravy pasivní schopnosti k V způsobuje nižší poškození, má kratší přebíjecí dobu, V způsobuje nižší poškození, snižování utrpěného poškození bylo upraveno, E způsobuje nižší poškození, poškození vůči jiným jednotkám na šampionům se zvýšilo. V této aktualizaci provádíme několik úprav u Gália, jejichž cílem je zvýšit konzistentnost jeho poškození v průběhu bojů a posílit mu synergii s odolnými předměty se silou schopností, jako jsou vyhul věků nebo tvůrce žlebu. Největší změnou je zvýšení karence jeho pasivní schopnosti, přičemž pokud bude chtít Galeo využít její plný potenciál, bude muset strávit delší dobu v těsné blízkosti nepřítele. V zájmu zachování vyváženosti jsme ovšem trochu snížili způsobené poškození. Jelikož tyto změny motivují Galea k častějšímu používání pasivky, rozhodli jsme se ji okořenit bonusem k rychlosti v útoku, když je k dispozici. Druhou největší změnou je nová závislost na zdraví UV, aby se víc vyplácelo pořizování předmětů se silou schopností a zdraví. Zbytek změn se zaměřuje na to, aby nebyl tank Gáleo příliš silný, takže snižují jeho základní poškození při zachování vysokých závislostí na síle schopností. A na závěr přinášíme buff pro jeho likvidaci vln pomocí E, jelikož provedené úpravy nejspíš zhorší jeho schopnost zabíjet poskuky, především vzhledem k nerfu základního poškození pasivkou. Takže jdeme na to. Magické poškození u pasivky bylo 15 až 200 plus 100% AD, 50% AP a 60% Magic Resist a je to změněno na 15 až 115, což je výrazný nerv a jenom 40% ability power. Znamená, pasivka bude dávat v základu výrazně menší damage. Ale zasažením nepřátelského šampiona nebo epické příšery schopností se tato přebíjecí doba zkrátí o 3 sekundy. Tento efekt se může aktivovat jen jednou za seslání. To nechápu. Jakože můžeš dát dvakrát pasivku? Úder kolosu nyní aktivuje efekty kouzel. To taky nechápu. Když má Galio k dispozici svou pasivku, získává 40% krychlosti útoku. Já se musím podívat, jaký to má cooldown. Jak to znamená? A co to znamená, Když že to kál? aktivuje efekty Máste kouzel? Jakože tím zapneš třeba Leandry, jo? To není on hit. Oni to tady ještě nemají změněný. Ale cooldown by měl být 5 vteřin. To znamená, když máš snížení o 3, tak máš 2 vteřiny cooldown na pasivku. Pošuku, díky moc. A za 22 měsíců. Jomy, Mari, děkuji moc za 28. A umí to by ještě jednou za gift Větry války. Stávají 5% AP dolů. Přebíjecí doba je ale snížená. Durandu v štít, snížení magického poškození, 25 až 45 plus bla, bla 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 na 20 až 40%. Ale jsou tady změny. 4% za každých 100 bodů síly schopností, 8% a 1%. Minimální magické poškození. 20 až 80 plus 30% AP, 20 až 60. Tohle v podstatě není nerflý, protože ti tam jdou bonus HP. Když stavíš ty bonus HP itemy, jak to tím dorovnáš, ale upravuje ti to build při nejmenším. A tady je základní damage menší. Justice Punch, magické poškození a sníženo, ale snížení poškození vůči jednotkám než po šampionům a je také sníženo. A proč se mi zdá, že by tohle mohl být Galio v jungle, čím dál tím víc? O 30% větší damage do monster na Ečku a resetování pasivky, který má AOE clear a dává ti attack speed? Proč by tohle nemohl být Galio v jungle? Já chci jenom vyzkoušet, jaký je to má clear teďka s tou pasivkou a zároveň vidět, jak ta pasivka ve skutečnosti funguje. Protože to je pro mě tajemný. Zajímá jenom, jestli zabiju ten redbuff nějak efektivně teďka. Teď se mi nesnížil cooldown, proč se mi nesnížil cooldown? Co je? Proč se mi nesnižuje ten cooldown? Ono to nefunguje, nebo co? Ne, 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 to má 5 vteřin cooldown, že jo? To je bugnutý. Nejde jim to. Jo, to je epickou příšeru, ale v pečnout je napsaný monstra taky. Co jim jebe ty vole. Pokud bym tak v pečnout, já se ale v pečnout bylo napsaný, že jsou to i ty. Každopádně, jako on docela klíruje ty vole. On klíruje anyways. On docela klíruje, počkej, já to zkusím tady. je zvýšený damage do monster, jo já vím, fakt mě zabije ten bot. Čeká, já vyzkouším cooldowny, Hilně se. Je, yeah, já jsem to, já jsem ho nechtěl tím zabít, ale měl jsem to udělat. Ale ono to není, teď se ti to resetovalo, jo no. Jako on clearuje docela dobře. Budeme hrát Galia v jungle, nebo jak? Jako ono se to dá docela. Máš šetek speedu jak na jebáno. Jenom něco vyzkoušíme, jo. Když tady postavíme cvičnýho paň, tak přijdeš, dáš kvéčko, tohle, pasivka, taunt, tohle, tohle. <laughs> jako to není špatný, po každém spelu máš pasivku prostě. Ty vlastně, jako kdyby, pokud se ti podaří začít fight basic atakem, tak máš jeden, fakt, teď jsem to postral špatně. Tak ještě jednou jo, pokud se ti podaří začít fight basic atakem, tak máš basic, spel, pasivka, spel, pasivka, spel, pasivka a pomalu se ti načítá další, že jo. A to je, jakmile budeš mít vymaxovaný na devíce, tak máš 6 vteřin bez itemů, jo. Vezmu třeba jenom cooldownový boty, ať máme, no cooldownový boty asi ne. Kindle Jam, třeba dejme prachy. Kolik, můžeš mít tak 40 ability haste. Z itemů asi přirozeně úplně v pohodě, takže 40. To máš pět vteřin na kvéčko, takže jdeš takhle: pasivka, spel, pasivka, tam pasivka, spel, pasivka, boom, boom. Počkej, <laughs> ještě jinak, ještě jinak, a uh, jdeš. Pasivka, spel, pasivka, spel, pasivka. Teď jsem dal špatný útok. Spel! Spel! Pasivka! Spel! Máš perma pasivku prostě. Vlastně. Stačí ti 40 nebo 30 ability haste mám. Bez blue buffu. Nástup postiženého. Takže ano, znamená do čempionu máš perma tu pasivku. Takže teď je potřeba vyřešit, čím nejlíp scaleuje a tak to postavit. Takže tohle pravděpodobně znamená, že moje TFT sny se vyplnily, protože teď bude hratelný v nějakým zvláštním vesmíru. Čekaj, já si dám tady nastakovat ten item. AD Galio. Můj TFT sen se stane skutečností. Můj legendární AD Galio s Gincem může přijít na scénu. Počkej. To je jasná infinita. Ono to má 100% scaling a ona je si bonus AD nebo AD. To už tady z tohohle nedostanu a myslím si, že je to bonus AD. Takže určitě můžeš stavět takhle. Ono to dává magic damage, takže nevím, jestli zrovna líte to je nejlepší věc. Jakoby tohle se dá, no. Essence Reaver. Asi jako statik, no. Boty potom dostanu, ale teď na to ještě nemáme minutu. Máme si Elevele, by the way. Teď se podíváme ještě, kolik má jako base spely. Tady to vymaxujem. Teď to chce ještě poslední kritika od build, já přemýšlím, že bych tam vzal ostří bouře, to je taky magický poškození. Jo, počkej, i ty můžeš postavit no. Ty můžeš i taky sranda, ale tak postavíme oboje třeba. I když tady v té se to nevyužiješ zrovna, tady vyzkouší normálně jako full damage. A tak jako můžeme ho tam nenápadně poslat, Sunderet Sky. Počkej, ono se to počítá jako spell vlastně, takže Shujin. Ještě vlastně cokoliv, co se ti počítá jako spell, co ti to buffuje, tak funguje taky. To znamená, Eclipse Shujin může být varianta. Takže teď máme CDR 40 přesně. Přejdeme pro potion. 500 AD. Připomenu, že nemáme žádný AD runy, jo? runio. <laughs> tady, tady, pocem. Ježiš, to si musím zahrát hnedka solo A po každém spelu máš ten útok, by the way. Po každém spelu máš ten buffnutý útok. A myslím si, že to půjde i do draka, by the way. Půl roku a jedeme dál. Kdo ví, co nás ještě čeká? A jo, tohle na nefunguje. to je docela sranda ty vole. Projedeme zbytek pečnout, pak se vrátíme a pak si zahrajeme one for all. A Cuba, ale to by děkuju za 23 měsíců. Zadělal jsem se od nejmenovaného Kalim do mrtva, že jedu takže takže předpokládám, že se uvidíme. To víš, že se uvidíme, já tam budu komentátorovat. Já to budu režírovat. Budeš zkoušet Skarnera na PBE? Dneska? Nebudu, nebudu. Dneska máme tolik věcí v rámci nového peče, že nebudeme chodit ještě na další patch, hele. To už je trochu moc. Pojďme dál teda. Ale uh, možná, možná, uh, možná třeba v následujících dnech tam otočíme, je to dost možný. A v sobotu komentuju LEC. Zítra máme stream uh, v rámci Level Live. Your Life, to znamená, že máme povídací stream tady pro všechny. Ještě jednou vás zvu. A co se týče soboty, tak tam máme komentování LEC a po LEC budu hrát uh, Adam Clash A v neděli už odlítám do Berlína, takže tudíž až když tak příští týden. Pojďme teda dál. Základní zdraví Gragiho bude sníženo o 30 a mana pro seslání je větší i po vymaxování. Protože moje stejná jako na levelu 1, takže je to nerfík pro Graga na Lightning Face. O čem bude level up your life? Máme téma gaming, business a gaming... gaming business a gaming ženy v biznise. <laughs> Budeme tady mít uh, uh, manažerku z Microsoftu, uh, která má na starosti gaming pro střední a východní Evropu. Dával jsem to na storíčko. To znamená, budeme tak nějak mít jako všechno okolo toho, jak vlastně vypadá herní biznis, jak se k tomu dostat a, a prostě všechno, co tě napadne víceméně. Asi to bude zajímavý pro lidi, kteří podle mě chtějí dělat jako v digitálním prostředí v oblasti videoher. Myslím si, že pro vás to bude jako extra zajímavý, protože ty otázky, které mám v plánu tam pokládat a to téma, kterému se chci věnovat, tak bude hodně zaměřený právě na to jako jak se k takový práci slečna dostala a co to obnáší, co vlastně jako by tam dělá v té práci a tak dále. A, to si myslím, že může být poměrně inspirující pro spoustu lidí. Od kolika to bude? Ty vole, od 7 od, 8, tak nějak já dám storíčko ještě zítra, v kolik přesně začneme. Tak. Zvyšování máni, sníženo na 40, zvyšování regenerace many, nerf na pasivku, vnitřní plamen, bude stát víc many, mantra, bude mít větší cooldown, bonusový štít. Bonusový štít RAE je zvýšen, tak aby se karmě vyplatilo víc dávat QE než S, Snaží se ji forsnout na, na sporta za každou cenu. Mike off, Mike on. Sorry, já když fláknu do stolu, tak mi někdy vypadne kvůli té zvukovce. Vražedné seknutí Kejra. Darkin, poškození každým zásahem. 65 celkové útočného poškození, maximální zdraví cíle, 5% plus 3,5% scaling na 6%. To znamená, pokud to chápu správně, to je Red Kane, to je Darkin? Že jo? To je Darkin kvéčko, ne? Jo, je to Darkin, je to Darkin. Darkin bude mít větší damage do tanku na kvéčku. A temný návštěvník. Šišmara, mě napadá tolik vtipku, který nemůžu říct na streamu. a, a a uh, 150 až 350 damage. 150% bonusové poškození, to znamená a uh, nerfujou Blue Kane pasivku, já jsem rád, protože Blue Kane je tady Vyže na mapě až až a vůbec by, nevadilo, vůbec by mi nevadilo, vůbec by mi nevadilo, kdyby se třeba něk, někdy objevil zase ten červený, že ten modrý je jenom otravný. nebo takhle, když je modrý Cane proti tobě, tak je to super, a když je v tvém týmu, tak bohužel, jako, tak to není happy. Tady je Orn a jelikož Orn dostane nový skin, tak musí dostat buff. Orn se tváří trochu smutně a potřebujeme nabustit prodeje. Takže dvě vteřiny do lusečka. Rexai, zahrabat se. Frixo, se hodí se zahrabat. Oprava chyby. Příval z prázdnoty. Era není nyní zařadit do fronty schopností i při seslání na větší dálku než je maximální dosah. To je quality of life změna jenom, to znamená Rek'Sai bude plus minus stejná. Pasivní schopnost ceny. Oh, call the ambulance! Call the ambulance! Ah, GG Alka vole. GG. To znamená, že už nebude mít last cenu víceméně vůbec. Tohle to už bude jenom starving a support cena, jeďka. Ale Starving Sena, tohle je i když nelázditné. Ne. frekvence zjevování mlžných přízraků při zabití skoku. Sena, která nebude lázditovat, je na tom furt stejně. Super cena je stejně silnější. Já si taky myslím, že cena, která nelázdituje, je vlastně mnohem lepší než ta, co lázdituje. Ale nechci do toho Riotu kecat. Oni nerfují podle mě něco, co ani není už tolik dobrý. Jakože když se podíváš na LEC, tak tam 80% týmů hraje Starving Senu, že tu je Nautilus a Sena jenom stojí vedle. Pasivní schopnost, bariéraky, ky, vrácení přebíjecí doby 4 až 7,5 vteřiny na 4, ,0... jo, tam je lineární změna, ok, nevermind, to je taky quality of life jenom. Sajen, ničivý úder, minimální poškození, 40 až 120, na 40 až 120 plus 40 až 80, předtím to bylo 75 celkového útočního poškození. To jsou takzvaný baufsy. Baufsy na Sajona. Maximální poškození, 90 až 350, na 90 až 350 plus až 240. To je scaling pro AD Sauna, jinými slovy. Ale je to celkový AD, ne bonus AD. To znamená, není to až tak velký buff pro Sauna, který staví vyloženě lethality, ale celkově pro Sauna, který staví nějaký hybridní damage itemy, hullbreaker a tak dále. Hullbreaker vlastně už teďka nestaví asi, ale víte, jak to myslím. Výheň duší neboli W má větší štít, který by měl scalovat víc HP, to znamená zase celkový kit Sauna bude silnější. Ale jsou hodně hezký buffy pro Sauna, by the way. Ale jsou hodně hezký buffy. Tady jako bychom se mohli dostat do situace, kdy Sion v Leitu bude jeden z nejlepších tanků. Díky. 16% štítů je opravdu hodně. To, je, to, to, jsou, to jsou hezký, ale ne až moc násilný buffy. To se mi líbí. Menší štít, ale to je úplně jedno. To je 4% jsou daleko víc huge. To je jako kdyby, To je tak strašně malý nerv na velikost toho štítu. Protože ty sice maxuješ kvéčko, takže máš trochu slabší štít v early game, ale na prvním levelu máš ten štít furt stejný, na druhém ho máš o 10 menší a pak v základu ho budeš mít vlastně stejný, protože máš 4% přepočet po vymaxování jako předtím, chápeš, takže tím to dorovnáš, plus ještě scaleuješ dál, takže jako doby v late game seš silnější v mid game a early game seš na tom se štítem stejně a pro pasivku, teda pro pasivku, pro kvéčko, jak seš jenom silnější. Takže super ohnivý Hranice pro popravení bylo předtím 2% plus 0,025 za každý stupeň. Teď je to 6,5%. Vodní hodnota byla 7... Jo, Jakože už to neskejluje. Takže máš menší execute damage a navíc už neskejluje se stakama. Wow. Wow. Ok. Tak to je zajímavý nerv, protože ty původní nerfy, který tam chtěli nadhazovat, tak nakonec úplně změnili. Vidíš, Michara, a to je přesně ten důvod, proč nečtu ty tvoje sračky z Twitteru. Nebo ne tvoje sračky, ty je jenom najdeš, někdo jiný je napíše, ale pak ve výsledku oni to z té celý změní. Takže to není nic proti tobě, jenom jakože nemá cenu se zaobírat vlastně tím, těma změnama, když potom jsou úplně jinak. Smolder kontroluje, zda může jednotku popravit, jen když jí sám způsobí poškození. Popravení už nemůže způsobit poškození od spojence šířka projektilu na hebčí je menší, rychlost pohybu při plác, plác, plác je menší. A tohle je podle mě větší nerv než teda tohle. To ječko. Ale hlavně, jako kdyby furt máš stejný spike na 225 stupních, protože tam budeš mít ten jiný efekt na tom kvéčku, ale execute damage na kvéčku už bude vždycky 6,5%. A jak tady píšou, když jsi měl 225 staků, tak předtím už ten execute byl 7,6% a furt scaleoval, teď už nescaluje. Teď je to konec. Tak to pochop, už je konec. To no je můj příběh, cítím blízký pád. Tak to pochop, už je konec. Jo, takže prostě už se nebude víc scalovat. Trindamer. Zvyšování rychlosti útoků 2,9% na 3,4, 3,5% za level. Sám si asi dokážete spočítat, jak moc velký rozdíl to bude během 18 během 18 levelů. Bude to poznat, ne, že ne? Volí pivo. Hromová rána. Rychlost pohybu 1232 na 1228. Zajímavý, když jsme koukali na ty buffy, které udělali na Volobera, tak jsme si říkali, a můj bože, ti jsou ale v opilí, to budou muset nerfnout. Hádej fucking co so, další peč a je tady nerf. Vždycky zvláštní, že to vidí takovýhle joudové ty vlast z Čečenska a nevidí to prostě obrovský tým vole lidí, kteří jsou za to placení. Mě to fascinuje. <laughs> Tak jdeme na itemy a poškození kritickým zásahem u Edge of Night a Edge of Night a Infinity Edge, ze 40% na 50, to znamená větší damage. A rychlé čepele návory, opět větší damage, pozdrav Lorda Dominika, větší damage a připomínka smrtelnosti, větší damage, nice. Já už jsem měl strach, že ta Zeri, která teďka každou hru lítá po LEC, nedostane nějaký buff skrze itemy. Díky bohu. <laughs> Díky bohu. <laughs> Blíží se mezinárodní turnaj, tak zase buffnou Marksmeny. Ale jako ty buffy nejsou nějak velký a jsou docela dobrý. V solo si myslím, že teď marksmeni nemají úplně dobrý chvíle. Takže... Nebo ne, nemají dobrý chvíle, ale myslím si, že solo jungleři tady tuhletu, teda jungleři, marksmeni tady tuhletu změnu jako trochu potřebujou, protože pochopitelně nemají moc ruce oproti LEC hráčům. což jako nemá nikdo, ale u těch Marksmenů je to poznat nejvíc. Ale jako kdyby v LEC už teďka běhají, že jo, tak turbosilní Marksmeni, že to je něco jiný. Něco jiného, ale to je věc druhá. Tak, a my jdeme na ty nejzajímavější věci, což jsou supporti. Zlatáky za zabití poskoka z 20 na 15. Zlatáky za způsobení poškození šampionům z 30 na 22. A chudáci suporti nebudou mít co hrát, ty vole. Za hranej fiala jeho inflace, vole. To si děláš prdel, ne? Za babiša to dávalo, vole, 30 goldů, proč to dává 22? je potřebné pro vylepšení, vole. Aspoň, že zlevňujou ty kurvy. To už se nedá, ty vole. Se suporti budou hlásit do výměny manželek za chvilku s takovou, vole. Když nám zkrachujou, vole, kdo ty vardy má furt platit, ty vole. Máma samoživitelka na botlane, ty vole, ta má vole tři děcka, o který se musí starat, na midu v džungli, vole na topu, musí všechny ovardit, vole, nestíhá prostě ani vole nic, musí kupovat mobility boty, aby se stěla hýbat po mapě, a oni to furt zdražujou, ty vole. A tla světa už nelze stavit, pokud má hráč v inventáři do ranů v meč, nice, to je dobrý. Přesně, budeš jezdit, budeš jezdit do Polska pro vardy, <laughs> tam budou levnější. <laughs> Že jste král, <laughs> Exotic Discredit, děkujeme za 52 měsíců. Na Eastu jsou Vardy levnější, budeme si nakupovat na East. No, takže celkově Gold Income snížený pro suporty A ty vylepšení ale dostanou dřív, aby to vyrovnalo ty goldy, který ztrácí, teda tím pádem. A nemůžou už stavět do rany, což právě teďka řeší ten největší problém, že častokrát třeba Eška jako Marksman normální, že jo, se hra jako support, ale začíná Doran s Bladem a pak koupíte teprve support item, protože ta síla v early game, který dává Dor Doran, tak je až moc velká. Takže teďka od začátku už to nemůžeš koupit. Podle mě by to měli teda zavést i pro, pro junglera, ne, my to nezavedli. Je šílený a jestli to neděláte, tak jste psychovole sociálové, ale jako doby, pokud hraješ Zina, Nocturna, jakýkoliv fighting junglera, tak na první nákup bereš prostě Doran, jako máš džunglitem a kupuješ Doran. Pro džunglity to funguje taky. Že nemůžeš stavět Doran, když máš džunglitem? Ok, díky bohu. Jo, tady to je. Sorry, já jsem to nečetl. Yes, to je rozumný. To mělo být už dávno. To je jako šílený, že jo. Oni bufli Doran's Blade, Doran's Ring a Doran's Shield. Je to pár pečů zpátky. Ty itemy jsou teď fakt velmi dobrý. Velmi silný. A pamatujete si, jaký Riot uvedl důvod, proč tyhle věci buffuje? aby když přijde jungler, tak si byl o trochu silnější proti němu. Takže ty seš level 1, s Doran Shieldem se takhle klapeš pod věží a přijde level 3 jungler a ty máš být silnější, vole. Proč si double buff v junglerovi s little tempem, dobře. Nevadí, v pohodě, chápu, aspoň máš ty extra životy. Jenomže pak ten týpek jde do, na, do báze a ten item si koupí taky. Takže jediný, co způsobíš, že on je ještě silnější s tím. Ale jako, mě to připadalo šílený, že to nezavedli rovnou. Epické předměty. Bámy Syndre má větší base damage a menší scaling z HP, tak aby se nevyplatilo ho držet. Jinými slovy, Riot se snaží zajistit, že budeš kupovat Sunfireu za každou cenu. Caulfield Warhammer dostává taky nerf, Fierish fí, Corex taky. Ledovcový štít bude dražší o 50 goldů. Děsivá maska má menší AP. Sekera krborozených, to je hrozný název. Magitechnický karburátor má menší AP. Vlastně jakoby ty komponenty, tak aby se ti nevyplatilo rozestavět item a jete má na To je zajímavý. Nejvíc to poznáš u tohodle a u Fearish Corexu. Že Fearish Corex je jeden z nejvíc. Cost efficient itemů, který můžeš koupit jenom tak, že ti dává spoustu AP, spoustu ability haste, teď už ti dává jenom spoustu ability haste. Ostatní věci jsou docela celé. Karburátor je pořád silný, protože tam jde spíš o tu pasivku, než o to AP jako takový. Kiršejsův oštěp. Je, yeah, whatever. Tohle to třeba využívala Kalista, že jo? Že koupila jenom zubatou líku a nic dalšího. Přízračná kápě. Jedinečný pasivní efekt je pryč z toho dostáváš základní regeneraci zdraví. A méně HP, taky nerv. Ocelový symbol ani nevím, co je. Brutalizer dává jen pět telety. Tunel, tunelář. Stojí o 50 goldů víc a košatá bariéra je levnější, takže naopak tohle se vyplatí teď koupit víc samostatně. Což ono to dává spell shield samo o sobě, tohle už není špatná investice, by the way. Začínám přemýšlet, že je tohle je jeden z itemů, který podle mě můžeš koupit za 17 goldů do některých matchupů, jenom proto, abys od týpka měl klid. Třeba dám příklad. Hraješ Aesola a hraješ ho do Veigára? Tak koupíš tady tohle to. <laughs> Systémy. Bav při smrti larev, larev z prázdnoty. Když zemře larva z prázdnoty, ty zbývající dostanou štít o síle 25%. Tak se to změnilo. Když zemřela larva z prázdnoty, ty zbývající si vyléčí 30% maximálního chybějícího zdraví. Tento bonus během 10 sekund postupně zmizí. Veškeré přebytečné léčení dočasně zvýší maximální zdraví. Ok, takže místo štítu dostanou HP. A pozor, zásadní úpravy pro Aramovou mapu, protože vážení přátelé, kamarádi, místní návštěvníci, muži, ženy, všichni, kdo chcete. O víkendu se odehrává jeden z největších turnajů, který kdy na poli z Riftu byl. Ano, jedná se samozřejmě o turnaj čtyř kouzelníků na Aramu, vole. Takže můžeš si založit tým a hrát turnaj v Aramu, který tady máme. A jede to v sobotu? A můžete se reknout až do devíti, to znamená Všichni jsou v jedné úrovni, úroveň 4, není to rozdělený mezi ranky, takže můžeš hrát s Challengerama na vestu, ale můžeš hrát taky s Ironama, nevíš. Prostě je to totálně random. Ale jestli máš nějaký kámošek, který víš, že jsou troubové, nebo prostě si chceš zahrát vole něco do pohody a se svojí vole, nevím, manželkou nebo babičkou, tak tohle je úplně perfektní příležitost, protože je to turnaj na Aramca je to hrozná prdel. A minule nás to hrozně bavilo a strašně jsme se u toho smáli. A Jestli chcete odkoukat nějaký strategie, tak se to hraje dva dny v sobotu a v neděli Já to budu hrát v sobotu tady na streamu. Takže můžete odkoukat v sobotu nějaký strategie a v neděli se třeba zahrát. A registrace jsou od 7 do 9. To znamená, kdykoliv v tomhle vokínku si můžete jako doby dát ten čeky nahrát. Nebo to je potvrzení účasti. Vychně kamarády. No, tak si tady nějaký najdi, ne? Teďka je tady 800 lidí. No, před chvilkou začali streamovat. Tak tady napiš, že hledáte tým nebo hovno na Discord dejte si odkaz pod streamem na Discord, tam vyloženě je podle mě rumka na to, že hledáš teammates na, na ty kleše. Nemůžeš se napojit co, ale najděte si prostě nějakou skladru tady ze streamu, má tak se nestyďte, ne? Ta rumka je dead, taky voživ ty hovado. <laughs> co ti mám říct? Kdo ne, když nezačne nikdo, tak, tak bude furt mrtvá. A proto jsou tyhle buffy důležité. Co nás tedy zaujalo je ovšem buff tady na Twisted Fate, a který bude silnější. Nějaký nerfíky. Přebíjecí doba snížená, to je o ničem. Jo, tady to máte. Ten Aram Clash je fakt hrozná sranda, doporučuji si to zahrát. Fakt si u toho pobavíte. Ok, a pak jsou tady skiny. Nevím. Jeden z mnoha skinů, který vypadá furt stejně, předpokládám, že na Kazik se vzhledem k tomu, že to má pírka. Tady je. Co to je? Jako kdyby podvazky cením, ale co to je za čimpa, To je Evelyn? To bych v životě nepoznal, že je Evelyn tohle. To z těch splash prostě nejde poznat, co to je. Tahle Evelyn mě může kempit celý život. <laughs> jo, Hajnun Evelyn, aha, už to vidím, tady to je. Jakoby musím říct, že... Nevím, no. Zajímalo by mě, jestli týpek, co tady tenhle ten skin kreslil, jestli třeba to kreslil v nějaký jako... uzavřený samostatný místnosti, vole. Nebo ve sklepě někde. Nebo na hajzlu třeba v kabince. Okej. Okay. Ale vypadá syk. Hajnun Gragas je dobrý jak sviná. Se, se to vypadá jako Gangplank po Vánocích. <laughs> jako vypadá to trochu jako Gangplank v lednu, no. Ale... Ale jako... <laughs> Nevadí, se hodí zpátky do formy. Formička tam bude. Nesmířitelná real, tak tohle nevypadá hezky. Teď ne nepoznáš, jestli má vlasy jako ten clown s... S IT. A nebo jestli jí hoří hlava. Kopra jak to ten clown trochu. Víš, že by měl vole, jako takový, jako je tam ten náznak, to musíte uznat. Zde je to divný, ty vlasy jsou fakt divný. A ah, tak se už, to jsem Já asi. Nice, sick, anime boys budou nadšení, anime boys budou nadšení. Nebo minimálně ten splash art, jako. Kej, okay, tenhle je divnej, o tomhle nevím, co si mám myslet. Jakože, to je jako, to je jako normální skin a to je fancy, jo? A bude mezi něma nějaký reálný rozdíl, nebo tady tenhle ten bude zase jenom pozlacený a stá desetkrát tolik? Takže jako ten obrázek vypadá giga fancy, ale myslím si, že tam ve výsledku jako nebude rozdíl v tom skinu v podstatě. Prestižní nesměřitelná Evelyn. Počkej, chceš mi říct, chceš mi říct, že tohle a tohle je to stejný. Jenomže tahle ta je jako ta prestižnější, ta lepší, jo? No tak to ne, já beru tuhle. Tak to ne. Tak to si tu vaši fancy bohatou Evelyn strčte do háje. Já beru tuhle. Okej. Okay. Jak to vypadá v realitě? Ty vole, ona vypadá dobře i ve hře. To je po dlouhý době, kdy udělal skin, který na Splashartu vypadá dobře. A vypadá dobře ingame. in-game. Jo, fakt vypadá dobře. Jakože většinou, že čím hezčí skin na Splashartu, tím hnusnější potom in-game. Ale tentokrát se jim to docela povedlo. Ohohohoho. Oh. ale ten pořád vede. Jako Evelyn, sexy, super, vole, bomba, ale za mě gangplank podovolený stále vede teda. Nemůžu si pomoct. <laughs> Tenhle nejvíc, vole, pekelník. Ano, vypadá se no. <laughs> ne, ne, prosím, ne. To... <laughs> to, je ještě horší. Co to je? Proč udělali clownskou vole hlavu? Co to má na hlavě? Neprosím. To je strašný. Nevím. Ani tu hřívu to, koně dali na hlavu jít, to, to je fakt nepovedený. Jo, to je fakt strašný. Ježíš, to se fakt hrozně nepovedlo, tohle teda. Někdo přijde po práci, asi nevadí. Jako což voto vypadá to kůle jak svině, ale proč stojí takhle? Takhle přece normálně nikdo nestojí, vole. Co to je za pózu, vole? To vypadá, jak kdyby ho někdo zlomil ve ipul, to je jak figurka, kterou ti slepuje někdo sekundákem, vole. On stojí, jak kdyby pozoval vole, na Backstreet Boys album. Ale jako, jako jinak je to hrozně hezký. Jinak je to moc hezký. Ty detaily se mi tam líbí moc a vzhledem k tomu, že Ione je velmi populární champion, tak se to bude asi velmi dobře prodávat. Ale... To je anime character pose. Aha, to já neznám. Ale jako kdyby... Mám chuť ho prostě narovnat, jakože... Nevím proč je takhle křivej. Normální Joné není tak křivej, ne? Normální Joné stojí jako normální... Nebo tohle není normální Joné, ale jako kdyby je to ta postava. Tady je to z boku fotka, takže není moc vidět, jako co dělá, ale... Ale přece takhle jako křivě tam nikde nestojí ty vole, počkej. Fakt divný je. Jako. Možná je to jenom tím úhlem, ale nevím. Z toho si myslím, že jakoby kdyby ten in-game vypadal tak, jak vypadá ve Wild Riftu, tak se to z té prodává nejvíc. <laughs>